Tak děcka, předtím než se vrhneme do toho dnešního videa, který jsem zase musel dát trošku starší, protože jsem neměl čas, nebo možná spíš jsem byl trošku línej natočit něco novýho, tak musím poděkovat těm z vás, kteří využili ty možnosti těch placených komentářů, aby tady tím způsobem podpořili moji tvorbu. A v tomhle tom videu musíme poděkovat tradičně Petrovi V, Zdeňkovi D a Figarovi 5. Přátelé, moc vám za to děkuju, velice si toho vážím. No a taky děkuju všem z vás, kteří mě podporujete na mém novém Hero Hero kanálu. Nově tam teďko najdete nový trénink na nohy s posilovací gumou. Najdete tam hromadu tréninku, jak na budování svalové hmoty, tak na spalování podkožních tuků. Navíc tam máte 40% slevu na jídelníčky, jak to využijete. Já jsem rád, že vás tam přibývá a že mě tady tím způsobem podporujete. Moc si toho vážím a teďko se jdeme vrhnout na to dnešní video. Upřímně, ještě ani nevím, jaký bude, ty vole. Ty vole. Šestá už. Ty vole, už nemůžu. A to jich musím vychlazat ještě 7 těch flašek. Takže nazdar děcka, vítám vás u dalšího videa na mém kanále Svaly doma, kde se vám snažím ukázat, že cvičení není žádná věda a že vypadá dobře můžete, i když budete makat třeba takhle v klidu doma. A protože většina z vás chce mít obrovský ruce a spousta z vás na to nemá moc času, ukážu vám v tomhle videu 3 nejdůležitější cviky na ruce, díky kterým budete moct budovat objem vašich paží v rámci jednoho jediného tréninku. Takže popadněte nějaký jednoručky a jdeme makat! Na začátek tohle videa bych rád objasnil ten začátek, jak jste si mohli všimnout, chlastal jsem tam nějaký limonády a nebylo to jen tak pro nic za nic, ale z toho důvodu, aby jsem si mohl poplácat svoje vlastní domácí jednoručky, protože spousta z vás doma ty jednoručky nemá, ale budovat objem vašich paží jde úplně nejlíp právě s jednoručníma činkama. A pro ty z vás, který nemáte, je jednoduchá rada a to vypijte několik limonád nebo si kupte nějaký prostě vody, který jednoduše splácáte a omotáte izolepou dohromady a vyrobíte si tak jednoduché jednoručky, který potom využijete na celou řadu dalších svalových partií, nejenom na vaše paže. Já to třeba mám poplácený tady tím způsobem. Dohromady má ta činka 11 kg a mám takovýhle krasavce 2. Mám je docela rád a vzhledem k tomu, že jsem línej přehazovat závaží, jak jste viděli v mém prvním videu, tak je docela často využívám a právě proto vám dneska ukážu cviky na ty ruce právě tady s těma mýma jednoduššíma pašákama. Jo, občas se to blbě drží, jo, občas ten rozsah a ten pohyb není úplně optimální, ale na druhou stranu takhle pro změnu a občas se může velice hodit, když ten pohyb musíte koordinovat trošku jiným způsobem a zapojovat trošku jiný svaly a jiným způsobem ty svaly, než jakým jste zvyklí třeba u klasických jednoruček. Pro ty z vás, který ty jednoručky vůbec nemáte, dlouhou řadu let jsem ty jednoručky sám neměl a cvičil jsem jenom s těma petkama a funguje to s nima úplně stejně. Naopak u některých cviků, tím, že tam musíte víc držet tu rovnováhu a víc tam chodit přes takovou tu páku, protože ty samozřejmě ty lahve vám tam různě překážejí a podobně, tak u některých těch cviků naopak to bylo celkem vyhovující a žádoucí a posiloval jsem ty svaly ještě o něco víc než třeba s klasickýma jednoručkama, takže rozhodně se to hodí. A pro vás, který ty jednoručky nemáte, tak předtím, než si nějaký budete kupovat, tady to je naprosto dostačující varianta. No ale konec keců, jdeme se radši konečně hejbat. No a jako první bych vám v tom tréninku těch vašich paží doporučoval cvičit triceps. Je to z jednoduchého důvodu, ta vaše paže se skládá ze dvou základních částí, z bicepsu a z tricepsu. A protože ten triceps zaobírá 2/3 objemu celé té vaší paže, tak pochopitelně čím větší budete mít ten triceps, tím objemnější se ta vaše paže bude zdát. Takže ho budeme cvičit jako první, uděláme na něj tím pádem víc cviků než na ten biceps, konkrétně 2, aby jsme ho měli pořádně a důkladně procvičený. Jdeme na to! Cvikem na ten triceps se budeme zaměřovat na to, abyste ten triceps dostatečně protahovali a díky tomu ho budovali už od toho lokte. Triceps do toho protažení dostanete tím způsobem, že budete mít tu ruku nad vaší hlavou. Potom samozřejmě můžete dělat ten tricepsový zdvih s těma jednoručníma činkama s rukama nad hlavou.
Snažte se tu činku pouštět, co nejníž to dokážete, s těma petkama je to o něco těžší, s těma jednoručníma činkama to bude o něco jednodušší. Snažte se o to, abyste dokázali nahoře propnout ten váš loket, no a co se týče těch loktů, tak ta pozice není úplně tak důležitá. Pokud budete mít ty lokty víc od sebe, bude to víc působit na tu vnější tricepsovou hlavu, pokud je budete mít víc u sebe, bude to víc působit na tu dlouhou a na tu vnitřní tricepsovou hlavu. Ale protože ten triceps má na té jedné straně ten ucho úplně společný, tak vždycky budete posilovat všechny tři ty tricepsové hlavy zároveň. Tady v tom cviku nám jde hlavně o to, aby jsme ten sval protahovali, takže pouštět to, co neníž, a nahoře to zatnout. Druhým cvikem na ten triceps se zaměříme na jeho celkový rozvoj a největší účinek na budování jeho objemu. A to jsou tricepsové kliky. Kliky, kdy budete mít lokty u těla. Díky tomu, že budete mít lokty u těla, trošku víc vyeliminujete ty prsní svaly a o něco víc zapojíte právě ty tricepsy. To znamená, musíte se celou dobu snažit o to mít ty lokty u toho vašeho těla. Pomůže vám k tomu to, když budete mít ty ruce za prvé na šířku ramen nebo o něco menší a za druhé, když budete ty ukazováčky, teda respektive ty prsty, odtahovat takhle od sebe. Díky tomu vám ty lokty půjdou přirozeně víc k tomu tělu. Snažte se dole nějak moc neodpočívat a nahoře se zaměřte na to, abyste propínali ty vaše lokty. Je tady v tom případě ten triceps s neutrálním postavením, to znamená, že není ani nějak výrazně protažený, ani není nějak výrazně zkrácený. Ale zaměřuje se na všechny tři ty tricepsové hlavy a úplně nejvíc buduje ten váš objem. Budete u toho zároveň posilovat kozy, budete u toho zároveň posilovat i ramena a všeobecně i zpevňovat střed těla. Je to velice efektivní cvik na v podstatě celou horní polovinu toho vašeho těla. Ale vy se soustředíte hlavně na to, abyste v té horní pozici ty vaše lokty pořádně propnuli a mohli jste budovat ten váš objem toho tricepsu. No a teď už nám samozřejmě nezbývá nic jiného, než odcvičit tu druhou část naší paže, a to je ten biceps. Je to sice menší část, ale o to více musíme zaměřit na to, aby ten cvik byl co nejúčinnější. No a tady v tom případě nemůžu doporučit nic jiného, než... No to nemůže být nic jiného než bicepsový zdvih v sedě. Je to z toho důvodu, protože vám to umožní posunout ten zadek trošku dopředu, to znamená vytvořit tam mírný záklon a dostat tu ruku za osu vašeho těla. Díky tomu, že bude ruka za osou vašeho těla, tak budete mít ten biceps v tom protažení, protože tím, že on se upíná nahoru na tu ramení, přes ten ramenní kloub, tak vy díky tomu, že tu ruku dostanete za osu vašeho těla, tak ten biceps protáhnete. Díky tomu, že ten biceps protáhnete, bude muset vykonat mnohem větší dráhu při tom pohybu vzhůru, díky tomu bude mnohem víc zatížený, díky tomu se bude budovat už od té loketní jamky a samozřejmě díky tomu bude mnohem víc vyčerpaný a bude vám stačit lehčí váha. No a to všechno dohromady znamená, že budete budovat jeho objem. Takže se samozřejmě zaměřte na to, abyste dostatečně propínali tu ruku v té spodní pozici a nahoře to dokázali pořádně zatnout. Zkuste se zaměřit i na to, že v té horní pozici dokážete ty ruce trošku tlačit k sobě. Díky tomu zaměříte víc ještě tu vnější bicepsovou hlavu, protože jinak tady ten cvik bude zaměřený víc na tu vnitřní bicepsovou hlavu. To bude zejména kvůli tomu, že nám ty ruce jdou trošku víc od sebe než k sobě. Takže právě když se v té horní pozici dokážete soustředit na to, abyste ty ruce klidně tlačili jenom pomyslně k sobě, tak zapojíte i tu vnější bicepsovou hlavu, abyste měli ten rozvoj toho bicepsu úplně kompletní. Snažte se v té horní pozici chvilku vydržet a zaměřte se na to, abyste to dolů pouštěli pomalu, protože právě ten negativní pohyb víc buduje ten objem, víc bude tu vaši sílu a víc bude ten váš sval vyčerpávat. Takže tohle je ten nejlepší cvik na biceps, který takhle doma můžete zvládnout. Tak děcka, a to je pro tohle video všechno. Viděli jste tři nejúčinnější cviky na ty vaše paže, který bych vám určitě doporučil zařadit do toho vašeho tréninku pro větší a objemnější ruce. A pokud si nevíte rady, jak s tím naložit, tak bych určitě doporučil od každého toho cviku jet 4 série, mezi těma jednotlivýma sériema jezdit krátký pauzy 20 až 30 vteřin. Pokud jste začátečníci, určitě dělejte nějaký určitý počet opakování, třeba 8 až 12. A pokud jste pokročilí a už vám jde opravdu o to, abyste brutálně budovali ty vaše objemy, rozhodně jezděte ty série do vyčerpání, protože jedině tak zajistíte, že doženete ty vaše svaly na hranici jejich limitů a donutíte je k tomu růstu, o což nám tady samozřejmě jde.
Pokud byste si s tím vaším cvičení doma nevěděli rady, určitě naklikejte svalyjoma.cz, kde najdete úplně všechno, co k tomu budete potřebovat. No a hlavně nezapomeňte odebírat tenhle kanál Svaly doma, protože jedině tak budete prostě dobrý. Protože Svaly doma, ten nejlepší kanál na cvičení doma, to ví už váš odpadkový koš klidně. To vědí prostě všichni. Jo? Mějte se krásně. Těpéro! Ježišmarja, ty mladí je to do hlavy. Jsem přechlastaný. Co to vymyslel za idiota tohleto? Aspoň kdybych nebyl tak přechlastaný, ty vole. Dávejte si mezi těma tricepsovýma klikama aspoň 20 vteřinový pauzy, jo? Ne, to jsem přehnal. 30, ne, tak je minutový, no, 3 minutový pauzy, tak. Umírám.